Závod firmy Primtýrnwerk leží u města Weinsheim v jedné z nejhezčích oblastí Německa v kraji Seedeifel. Město Weinsheim najdete v blízkosti hranic tří zemí Německa, Belgie a Lucemburska. Město je vzdáleno pouhých 100 kilometrů od Kolína nad Rýnem a tudíž nedaleko od průmyslové oblasti na jihozápadě Německa. Velká centra jako Kolín, Frankfurt nebo Koblenz jsou snadno dosažitelná dopravními prostředky. Historie výroby dveří se ve Weinsheimu datuje již od roku 1970. S více než 450 zaměstnanci se podnik řadí na přední místo výrobců vnitřních dveří a zárubní v celém Německu. Široký výrobní program se od té doby kontinuálně rozvíjí a dnes se Primtýrnwerk řadí mezi významné partnery obchodních firem a jejich náročných zákazníků. Vlastníkem firmy Primtýrnwerk GmbH Weinsheim se v květnu 2007 stala švýcarská finanční skupina Lösser Holding AG se sídlem v Arbonu u Bodamského jezera. Po spojení s firmou Garant Týrnwerk v Ichtershausenu vystupují tyto podniky jako silný holding. Dveře vytváří prostor, dveře přinášejí ochranu, dveře otevírají nové perspektivy. Tento slogan je obzvlášť významný pro samotnou výrobu. Nejnovější stroje, nejnovější technologie a pečlivý výběr ekologického materiálu, včetně užití neškodných laků bez rozpouštědel, jsou primu samozřejmostí. Počítačem řízené výrobní linky zpracovávají veškeré požadavky na vytvoření různých profilů, designových prvků či funkcí zcela precizně a na milimetr přesně. Funkční dveře s ochranou proti záření, kouřotěsné či protipožární se v Primu řadí do speciálního výrobního programu. Vnitřní dveře jsou především funkční prvek. Otevírají a zavírají prostory. K tomu jsou vyvinuty jako pevná součást celkového architektonického konceptu. Těmto skutečnostem jsme se u nás ve firmě Prim především v posledních 5 letech velmi intenzivně věnovali. Hlavní myšlenkou bylo spojení mnoha prvků designu, což se nakonec podařilo. A výsledkem tohoto náročného vývoje je vysoce hodnotný výrobní program. Zákazník má tak pestrou paletu moderních řešení, jak s využitím celoskleněných anebo dřevěných posuvných či otočných dveří, zcela podle svého přání oddělit dva různé interiéry. Příkladná kvalita dveří Prim se pozná na první pohled. Záleží především na precizním zpracování. Vyráběné profily v požadovaných odstínech jsou k dispozici pro každý povrch v libovolném tvaru. To vytváří nové a zajímavé perspektivy ve vzhledu dveří. Prim využívá ve výrobě nejnovější technologie a garantuje tak svým zákazníkům pečlivé a k životnímu prostředí šetrné zpracování rozličných materiálů, a to v celé šíři výrobního programu. Neustálým inovováním a rozšiřováním strojového parku se Prim zasazuje o co nejkvalitnější zpracování. Kontrola každého jednotlivého zpracovávaného dílu zaručuje zákazníkovi špičkovou kvalitu v té nejvyšší míře. Od první konzultace ve vzorkovně jednotlivého odborného prodejce přes vypracování cenové nabídky pomocí kalkulačního programu až po následné vytvoření vlastní objednávky vyvinul Prim kompaktní elektronický objednávkový systém. Pomocí tohoto optimalizačního systému umožňujeme našim fundovaným obchodníkům věnovat podstatně více času natolik důležitým činnostem, jako je odborné poradenství a vlastní prodej zákazníkům. Firma Primtýrnwerk nabízí široký výběr a tvarovou různorodost. Jednolité povrchy v kombinaci s hladkými výřezy a různým prosklením a navíc v masivních dveřích a ještě k tomu se skrytými panty vytváří celkově jednotné vzájemné splynutí. Uspokojí každé přání. Netradiční vzhled dřevin stojí u programu Royal jednoznačně na prvním místě. Rozdílné povrchy a zde i kombinace přírodní dýhy a kovu jsou v Primu vyráběny zkušenými truhláři ručně. Základním faktorem našeho prodeje je důsledná prodejní politika s jasně vymezeným sortimentem dveří u našich odborných prodejců. V minulých letech jsme proto vyvinuli obrovské investice do významného rozšíření našeho sortimentu, a to s cílem stát se plnosortimentním, zvlášť zajímavým partnerem pro naše zákazníky.
Program Elegance Prim okouzlí svou nezaměnitelnou kvalitou bílé. Podle požadovaného modelu prochází zakázka plně automatizovanou stříkací linkou nebo barvu nanášecími válci. Prim zaručuje exkluzivní a po dlouhou dobu stálé povrchy. O to se starají vícevrstvé kvalitní UV laky na bázi vody vytvrzené působením UV záření. Na konci výrobní cesty stojí vždy zkušený pracovník, který každý kus zkontroluje na vlastní oči. Dub, mahagon, jasan nebo rosenholz. Tyto vysoce kvalitní povrchy z fine line dýhy jsou jen malou částí z rozsáhlého výrobního programu. CPL povrchy určené pro obzvlášť náročné zatěžování a dekorativní folie s imitací kovu dotváří dokonalý balík celkové nabídky. Stejně tak jako v produkci dveří, tak rovněž i při výrobě zárubní sází Prim na nejnovější počítačem řízené výrobní linky. Naprosto přesné nástroje řežou, frézují a vrtají pokosy či různá spojení pro kvalitní provedení zárubní v mnoha variantách a pro nepřebernou variabilitu rozličného tvarování. Z důvodu rozmanitých provedení ve výrobě nabízí Prim Türnwerk odborným prodejcům zcela nevšední servis, školení přímo ve firmě. Pod odborným dohledem se účastníci dozví vše důležité o nabídce, kalkulačním programu a dodávkách firmy Prim. V teoretické rovině se snažíme poskytnout co možná nejvíce užitečných informací. Naše zákazníky se snažíme přesvědčit i k poučné prohlídce výroby a stejně tak se pokoušíme získat i řemeslníky a prodejní personál, tedy konečné zákazníky, což považujeme za hodně důležité. Pro odborné prodejce nabízí Prim velký sortiment vzorových dveří. Aby měl prodejce vždy po ruce pádný prodejní argument, jsou vzorky dveří Prim citlivě zasazeny do odpovídajícího prostředí. Technika a know-how Made in Germany, jedinečná pečeť kvality přesvědčuje v rámci školení i během prezentace prodejního programu Prim. K rozsáhlému výrobnímu programu dveří Prim patří především vysoce kvalitní masivní nebo prosklené dveře. Tato série Royal se vyrábí a montuje ve vlastní firemní truhlárně. Již v roce 2004 zavedl Prim zcela nový expediční systém. Jeho nedílnou součástí je nový regálově řešený velkokapacitní sklad, ve kterém může být připraveno k vyskladnění až 140 000 kusů zboží na celkové ploše 2,5 tisíce metrů čtverečních. Během co možná nejkratší doby přiřadí inteligentní počítačově řízený systém zadané díly z jedné objednávky pečlivě k sobě zcela automaticky a 24 hodin denně. Pomocí speciálních přepravních pásů se jednotlivé dodávky přesouvají do přípravny vlastních zakázek, kde jsou kompletovány podle přání zákazníka, což přináší našim prodejcům ten nejoptimálnější servis. Další významnou novinkou je sestavování zakázek z jednotlivých dveří a zárubní. Díky této službě dokáže Prim uspokojit časté požadavky na dodávky v krátké lhůtě dodání, a to z celého průřezu bohaté nabídky dveří a zárubní. Až 2700 dveří a zárubní opouští závod ve Weinsheimu, a to denně a do celé Evropy. Velké výzvy do budoucna spočívají ve snaze dodávat obchodním partnerům kompletní sortiment výrobků v co nejkratší době. Z tohoto důvodu budeme nadále investovat do optimalizace výroby s jasným cílem co nejvíce snížit průběžnou dobu výroby každého produktu. Až tento systém přivedeme k dokonalosti, budeme schopni rychle a kompletně dodávat naše výrobky. V budoucnu chceme být úspěšní i na otevřeném trhu. Dveře a zárubně značky Prim. Kvalita a spolehlivost Made in Germany.